tomto díle jsme se vydali směr Štramberk za účelem najít a natočit jedny z nejrozšířenějších čolků v Česku, a to čolky velké. Měli jsme celkem úspěch, protože se nám podařilo najít jak vysněné čolky velké, tak i čolky obecné. Na jaře je období páření, takže se čolci přemysťují do vodního prostředí, většinou do stojatých vod, kde mění svůj vzhled. Když se na ně podíváte, tak samcům naroste tzv. Hřbetní hřeben, což znamená, že se jim zvětší hřbetní ocasní ploutevní lem. Samicím hřbetní lem chybí a ocasní se jim zvětší, ale ne tak moc jako samcům. Ke konci léta se jim tento lem zmenšuje. Čolci velcí jsou, jak již název napovídá, největší čolci v Česku. Mohou dorůstat do délek i přes 16 cm a samice jsou zpravidla větší než samci. Povrch kůže je na dotek bradavičnatý a zbarvení je většinou tmavě hnědé až černé s tmavými kulatými skvrnami. Potravou těchto čolků je hmyz a různí měkkýši, ale občas si i troufnou ožírat vajíčka různých žab, nebo se také u nich občas vyskytuje kanibalismus, jako právě třeba tady. Hibernují většinou na souši pod listím nebo různými kameny a někteří zůstanou ve vodě. I když jsou to jedni z nejhojnějších čolků v Česku, za posledních pár let jich dost ubylo díky úbytku a znečištění jejich životního prostředí. My doufáme, že se vám video líbilo a pokud ano, určitě nezapomeňte dát like a také odběr pro další podobná videa. Také jsme nově spustili naše webové stránky, kde naleznete všechny informace o nás, naší tvorbě a podobně. Já jsem Tade. Já jsem Miky, tohle byli čolci velcí a my se na vás budeme těšit u dalšího videa ze série Wild Show, kde bychom vám chtěli ukázat dosti hojné užovky obojkové.